Pečkovicích odstartovali nový rok na tanečním parketu. V prvním lednovém víkendu zde byl v místním kulturním domě zorganizován ples městské části. Je to reprezentační ples Pečkovic, je to vlastně první ples tohoto roku v Pečkovicích. A pořádáme to jako my, jako obec. Všechny hosty osobně přivítal starosta, který si pro ženy nachystal kytičku a pro muže něco na kuráž. Dovolte mi, abych vás přivítal na reprezentačním plese městské části Pečkovice. Chtěl bych tady zvlášť uvítat vzácné hosty, jsou tady z našich družebních dědín, řeknu. Je tady pan starosta z Lhotky, pan starosta by tady měl být z Hošťálkovic a máme tady i návštěvu z New Yorku, takže ještě jednou dobrý večer. Kulturní program ocenili zvláště dámy, muži se naopak mohli nechat inspirovat. Samozřejmostí byla bohatá tombola plná krásných cen. To tombola asi za 185 tisíc a chtěl bych poděkovat všem sponzorům, kteří se zúčastnili na, řeknu, stavařům, na výstavbě Pečkovic a tím pádem byli i sponzoři na náš ples a do naší tomboly. Pozvaná kapela Vize hrála k poslechu a hlavně tanci a tak se přítomní brzy rozvlnili na parketu. Máme tady asi 300 lidí a máme asi 150 cen z tomboly, takže každý druhý vyhrává. Už jsem tady druhý rok po sobě, zatím nevím, teď jsem přišel před chvílí, tak doufám, že to bude stejně povedené jako loni. Já si myslím, že super, rozjelo se to tak časnou dobu, velice dobře. Tak já bych poděkovat vlastně všem zaměstnancům úřadu pod vedením pana Žena Katnara, kteří se vlastně zúčastnili přípravy tohoto, potom našim seniorům, kteří nám dělají pořadatelskou službu, našim dobrovolným hasičům, kteří nás tady hlídají a říkám a všem sponzorům, kteří se zúčastnili té tomboly. Z Pečkovic Markéta Jeníková.